Vítám vás u dalšího videa, ve kterém si představíme dva kousky IP videotelefonů, to znamená vnitřních stanic. Jedna má displej, druhá nemá displej. Přesně. Nicméně budeme mluvit nejdřív o té, co má displej, víc parametrů. To znamená, že tento displej je 4,3 palce, TFT, dotykový, samozřejmě dotykový, to je pozor, a rozlišení 480x272 pixelů, kdo by to počítal. Nicméně je potřeba vědět, že to rozlišení nějaký menší na úkor vlastně té velikosti. Ale co se týče připojení například kamer, dveřních stanic, tak tam se to vejde stejně jako do klasického monitoru 7-palcového, který je větší přirozeně. A potom máme zde audio stanici, takže handsfreečko, audio, bez monitoru, za pár korun, kde vlastně není vyžadován vůbec obraz a je možnost využívat čistě jenom vlastně tuhle tu stanici, respektive tento monitor. Samozřejmě nějaké připojení kamera, takové věci, to úplně není možné, ale zase třeba volání interkomu, vnitřní stanice, přivolání výtahu, master stanice, to znamená recepce, není problém. To stejný vlastně je pro ten model a jak vidíte, oba dva modely vypadají úplně stejně. Pojďme se do nich, do obou dvou podívat, co nám ukážou v balení. Balení samozřejmě neočekáváme nic extra, ale máme zde napájecí kabel. Já to tady takhle hezky otevřu. Klasika, rámeček na zeď, bez toho se nedá hnout dál. Napájecí kabel, ten je potřeba, není, to záleží na té síťové topologii, jestli máte možnost ty monitory napájet přes PoE, což je důležitá informace. Oba dva je možné napájet nějakým způsobem přes PoE, stejně jako kamery nebo jiné systémy. Není v tom nějaký rozdíl, jenom prostě jsou kompaktnější, menší. A pak nějaký manuály a tak dále a to vůbec už nepotřebujeme. Podíváme se dále, co se schovává tady pod věcma, taky nepotřebuju. To jsou věci, které si dáme na stranu, napájecí kabel taky ne, ale rámeček ten vždycky budeme potřebovat. Když ho ztratíte, je hodně drahý. Tak, a teď tady máme jednu krasavici, já ji takhle rozbalím, odbalím a vlastně podíváme se. Ten monitor, strašně jednoduchý, přijmutí hovoru, zamítnutí hovoru, odemknutí branky nebo pojezdové brány, respektive tady je to čistě jenom vlastně toho zámku číslo 1, což je vlastně zpravidla nastavovaná nějakým způsobem nějaká branka nebo nějaký vchod, ten daný, i když dveřník má dva zámky. Na to nám pak slouží jiný tlačítka, potom vlastně zvýšení hlasitosti a snížení, popřípadně úplně utlumení hlasitosti. A zde jsou vlastně takové piktogramy 1, 2, 3, 4. Co znamenají tyto tlačítka, tak nám vlastně nahrazují právě ten displej nějakým způsobem. A to je, že například zde na jedničce můžu vybrat přes nastavení IVMS 4200, kam tohle tlačítko může volat. To znamená, že může volat buď na podružnou stanici, respektive podružný monitor, který je někde schovaný za tímhle s tím, takže hlavní a vedlejší monitor, anebo naopak do druhého patra, do třetího patra k někomu nebo do vedlejší kanceláře můžeme volat a to nastavujeme třeba na tomhle tlačítku. Na druhém tlačítku můžeme nastavit zas to stejný, plus ještě jedna věc a to je ta, že můžeme nastavit otevírání zámku číslo 2. Takže například tady budu volat do vedlejší místnosti, na vedlejší monitor. Zde automaticky otevřu zámek číslo 2, jak jsem říkal, zde je jenom klíček pro ten zámek číslo 1 a tady ty zbylé ikonky jsou zase na to stejné, to znamená zase můžu volat na nějaký další monitor, popřípadně můžu volat na nějakou recepci, anebo když ovládáme i výtah s výtahovými pojítkama, nemyslím bezdrátovými, ale ty, které ovládají vlastně ty patra, tak si můžu přímo do svého bytu nebo do svého kanceláře přivolat přes ty tlačítka ten výtah, aby přijel přímo ke mně. No, to je vlastně celý. Tady vlastně jenom audio, žádný displej, nic, co je potřeba, jednoduchý systém, tlačítka jsou podsvícena, takže vždycky na to nějakým způsobem uvidíte, ať večer, ráno, kdykoliv. A další zajímavá věc je to, že kromě klasického napájení, zde máte i vstupní svorky, respektive alarmové vstupy. K čemu ty alarmové vstupy dají využít? primárně právě k externímu zvonku. To znamená, že někdo zazvoní u vás dole u vchodu, vy ho pustíte, on vyběhne nebo výtahem vyletí nahoru někam do toho vašeho daného patra a tam už budete mít klasický, mechanický, malý zvoneček, nemusíte tam mít žádnou další dveřní stanici, ale mechanický zvoneček. Zazvoníte, funguje to na bázi vlastně zkratu a ten monitor vám zacinká jinou melodii, než samozřejmě dole, když někdo u vás zazvoní a v tu chvíli budete vědět, že už je někdo u vás u bytu a otevřete mu dveře a nemusíte nic řešit dál. Takže to je vlastně k tomu malinkému čtverečku, jak vidíte, porovnání, že to je opravdu strašně malinký. Ten sedmý palec vlastně, ten je takový dvojnásobný, takže samozřejmě je varianta takováto. A pojďme se podívat tady na ten displej. Stejná velikost, ale ještě displej navíc. Pojďme se na to podívat. Balení, nečekané, úplně to stejný. Stejný rámeček, stejná pajecí a zbytek nepotřebujete. Technici manuálně nepotřebujou, že jo? To víme všichni. A zde máme zase stejného krasavce. Ta folie je pěkně lepená, tak nebudeme sundávat. Zase vidíte to stejné ovládání, jenom rozložení těch tlačítek je trošičku jiný a to je to, že můžete přijímat hovor, tipnout hovor samozřejmě, můžete si vyvolat kamery, o kterých jsem mluvil, že je možnost vlastně napárovat i kamery z kamerového systému, co máte v rámci třeba bytové jednotky nebo nějakého rodinného domu. Tam si přes ten displej potom už vybíráte, kterou kameru chcete zobrazit a zase potom třeba snížení hlasitosti respektive nebo utlumení úplně. A dole vidíte tlačítek. Zase otevíráte zámek číslo 1, to je dobrý vědět, nebo respektive platí to stejný jako u toho handsfreečka. A zase máme zde ty 4 jednotlivé ikony, nebo respektive dotyková tlačítka, která mají úplně stejnou funkčnost jako to handsfreečko. Takže zase volání na nějaký externí monitor, na master stanici, popřípadně otevírání druhého zámku, například třeba té pojezdové brány a nebo ten výtah třeba. Nicméně samozřejmě všechno můžete ovládat i jednoduše přes ten displej, ale protože je to nějakých 4,3 palce, je to menší a někdo, kdo má špalky jako já, tak se to blbě na tom displeji ovládá hůř, takže ty tlačítka jsou o dost příjemnější. To je asi k tomu. Takže tady v tom máte vlastně navíc pouze jenom ten displej a otázka je, kdo co potřebuje. A zezadu je úplně to stejný. Zase alarmový vstupy pro tlačítko někde u bytu, jenom po obyčejní zazvoníte a je to vyřešený. Takže za mě, když se podíváte, rozdíl mezi nima není absolutně žádný vůbec, jenom je opravdu ten displej, tloušťka, všechno je stejný, jenom opravdu ten case zůstává úplně stejný. Rámečky, všechno je jak přes kopírák, takže můžete potom dávat na výběr zákazníkům. Tak, takže to by bylo vše k těmto monitorům, respektive monitoru a handsfreečku. A výběr je samozřejmě jenom na vás. Jestli se vám toto video líbilo, budeme rádi, když budete dole odebírat. Děkujeme.